Právě vychází listopadový rock and pop, rockový koktejl pro všechny, kterým v žilách koluje rocková krev. Harley jedou na plný plyn. John Lennon, 75 let od narození a 35 let od smrti nejzlobivějšího brouka. Janis Joplin, ošklivé kačátko. Alanis Morissette, malá zubatá pilulka po 20 letech. Škvor, Kokot Minute, Dark Gambale, Pantera, Fear Factory a mnoho dalších. Listopadový rock and pop ve všech dobrých novinových stáncích.